Mr. Voitas, Tigeng, Shamanolog, Ambonination. Držím pult. Pietr 3 lutý 1995. Leduran. Leblade. Lekotoul. Lekřový. Dúfam, že budeš lepšie ADCčko, než si bol v posledných dvoch hrách ADCčko. No, to bolo daný tým, že som měl tebe supporta. Áno. No, byli ste hrozný. To je jediný čo. No, byli sme... Ja, dobrý, a Švin bol mizerný. Ty ma, tady něco smrdí teďka. Čo, ja si vždycky zapomenu. Kdyby aspoň přišel, ale tam má okej, prostě. To bol trapas. To si děláš prdé? Strašně nakládá. On co si postavil už hnoucí kadidelnici, takže... Kadidelnici? Kadidel... kadidelnice. Já si konečně... Neuměl? Professional dodge! Jak je mohl chytit? No, zabije oba. Tyve banán. Ty jsem dal silence, ale to, že to mohl vykouzlit. Mám dva silence. Kurva! To neměl trefit. Utíkej. My už jdeme. Kurva! My už jdeme. Musíš ke mne, ale... Sorry, no. Zle svejná, vole. Víc jsem ho zabil, vole. Vás vůbec nepotřebuju. Vůbec si na to pamätať. My jdem teda. Šetrné, no! Šetrné! Ježíš, im ho drž už mlč, ty vole. Nebude drž už mlč. A ubraň věže, nebo buď proklet. Nebo já jenom procházím. Jenom procházím. Ne, neprocházím. Procházím. Jenom procházím. Yes, ty to zabil. Ty seš tak dobrý. Yes. Juhu. Já jsem, mě sklouzly prsty z klávesnice, já jsem mačkal ASD. Jo. A já jsem si říkal, proč tam jen tak chodil. To nejde na něj. Olá tady! No. Jsi useless. Moc vtipný tohle nebylo. Ale pravdivé. Channel Shuin. Link to youtube.com. I like to play aggressive, Teres. What a fail. I like to move it, move it. Vole, ten Zilan je taký laker. A tento Lee Sin tiež. Sú ale idioti, že oba. Jsem Lysina. Jsem nejde Lysina. Ty vole, ale jsi fakt dobrý. Co se divíš, vole? Dám si buchtičku s rektálem, nebo jak tomu říkají na Slovensku. Lekvárom ty rektálem. Ne, nechte naši věž. Ty svině. Ne, věžku ne. Ejoj, ejoj. Triple kill. Tak se rozběh, ty vole. Two, three, four.
Já jsem na to čekal. Oni se prostě nechají nabejtit, tak... Možná velkou jsou, tam jste jenom tři. Stačí. To je pravda. Ako nemohla trefiť. Joha, tam došiel Alex, ja si hovorím, že tá eške nejako začne HPčka rýchlo klesať. Ja len už je konec. Houbičky s rektálem přináší štěstí. Teda houbičky. Buchtičky.